Ahoj, já jsem Romča. A já jsem Štěpy. A vítáme tě u dalšího dílu podcastu Úplně normální. Dnes si dáme takový test, který se jmenuje barevná typologie. My jsme ho vybrali právě proto, protože jsme tu kdysi dělali test jazyky lásky. Ten se vám líbil, tak na to dneska navážeme. Dneska na to rovnou teda skočíme a pojďme trošku teda posluchačům a divákům vysvětlit, co to ta barevná typologie vlastně znamená, protože mě se tím hrozně nadchnul, jste to dělali v práci a já jsem si řekl, že to musíme předat dál. Ano, já jsem byl v práci na manažerském školení a součástí toho byl takový test, protože jedno z těch témat, který jsme tam propírali, byla právě barevná typologie. A tu se vyplatí znát hlavně v nějakých kolektivech, jo? Takže když právě pracuješ třeba v nějaký skupince, v práci, s kolegy, nebo i v nějaký skupince třeba ve škole, kdekoliv. Jo? A je to právě super, když si to sám vyplníš a víš, jaká jsi vlastně barva. Jsou tam 4 základní barvy. Modrá, červená, žlutá, zelená. Někdo může být i kombinace, třeba modro-žlutej a tak, modro-zelenej, cokoliv. A ty barvy vlastně zastupují nějaký určitý vlastnosti toho člověka. A když vlastně znáš ty barvy těch ostatních lidí v té skupince, tak víš, jak s těmi lidmi vlastně máš komunikovat, protože každý jsme vlastně jiný, vnímáme jinak svět, okolí a máme různou osobnost, takže tohle ti v nějaký zkratce právě napoví, jak s tím člověkem máš komunikovat. A já jsem si říkal, že to je super, že bychom to mohli zahrnout i do našeho podcastu, protože to je dobrý i vidět třeba v partnerském vztahu. Mm-hmm. I když tam se může zdát, že samozřejmě jsem známe, tak bychom asi měli vědět, jaký jsme. Ale právě tady ti to opravdu černý na bílém ukáže, nebo i potvrdí, že jo, ty třeba děláš věci hned. Já si na to třeba dávám víc času a udělám to třeba až další den. A právě ta barevná typologie ti i vlastně tohle vlastně může nějakým způsobem potvrdit. A nebo ten test můžeme brát taky jako takové zrcadlo vůči svý osobě, že ti to taky něco vlastně prozradí o tobě. Mm-hmm. Samozřejmě bych to úplně nebral skálopevně za slovo ten test a ty výsledky, protože já jsem si ten test dělal 2x a pokaždý mě vyšel trošku drobně jako jinak, jo? Že tam jsou drobné rozdíly. Tak je mi jasný, že vždycky, když to vyplňuju, tak to vyplním vždycky jinak. Jo, ono asi záleží zrovna v jaký chvíli jsi v jakém rozpoložení. Ano. Takže jsem zvědavý, co ti teda vyšlo. Ano, tak jdeme do těch papírů, které tady máme na stole. Je jich tady dost. Nejlepší bude, když vlastně se i pak sami podíváte třeba na internet, nebo my vám dáme do popisku odkaz na ten test a v tom testu v těch materiálech je i popis těch barev, jo, jaký to má vlastně vlastnosti, takže tam se na to sami můžete podívat. Máme tady takový graf, ve kterém se pracuje s osobnostma, jako je třeba melancholik, cholerik, sangvinik a flegmatik. A každá ta barva logicky zastupuje teda jednu tu osobnost, ale ještě tady ten graf ukazuje i případně jakým směrem jdou ty lidi. Ta modrá, kde je teda přisuzovaný spíš tomu melancholiku ten člověk, tak je spíš hodně analytický, přesný, detailní a věci dělá jako, no prostě hodně přesný, přesně. No, takže hodně pomalu. Většinou to tak je. Dobře, pak tady máme cholerika, což je červená, tak to je člověk, který jde dělat hned věci, cílí hlavně na ten cíl a na výsledky, je sebejistý, odhodlaný a zbožňuje samozřejmě výzvy. Prostě jsou takový ty hodně draví lidi. Hmm. Pak tady máme žlutého, což je, přisuzuje se mu spíš jako sangvinik. A to jsou lidi hodně přátelský, společenský, kteří rádi dělají věci v komunitách, v nějakých skupinách, je hodně otevřený a miluje pozornost. A pak tady máme zeleného, flegmatika, a to je člověk, který je hodně empatický, hodně takový šetrný, citlivý, vyrovnaný, telepatický, klidný. Teď se teda můžeme kouknout na to, co jsme si tam vyplnili. On ten test je docela dlouhej, obsáhlej. A docela rychle ho uděláš. Dá se udělat rychle, protože tam je vlastně 20 a 20
řádků, na každém řádku jsou 4 výrazy a tam se musí jenom vlastně zakroužkovat, které z těch 4 výrazů na tom řádku o tobě vypovídá nejvíc. Je to docela těžký se dá rozhodovat. A některé slova jsem neviděl, co znamenají. My vám teda ukážeme karty a řekneme, co nám teda vyšlo. Mně vyšlo, že jsem červený a modrý. Jsi říkal, že ten melancholik nebo ten člověk, ta modrá je takovej, jakože, že potřebuje data, že to potřebuje zanalyzovat a že je hodně pomalý. Mm-hmm. Ale já mám kombinaci s tou červenou ještě. To je zajímavá kombinace, no, zrovna. Takže analyticky rychlý, nebo jako jak? Mně vyšly přesně stejný počet bodů u červený a u modrý. 12 a 12, no ale to by vyšlo i u té žlutý vlastně 10, takže ty to máš tak jako zvláštně rozprostřený skoro mezi všechno. Stejně tak, jako když dělal test jazyky lásky, tam jsi taky takhle měl. Přesně. Ano, jsem taková všeho chuť. Nějaký mainstream. Dobře, no, tak já teda nevím, tak jsem nějaký víc jako co. Červená a modrá, trošku se to jako něčem protiřečí, ale a já to asi jako chápu, no. Už se tím všechno vysvětluje konečně. Komplikovaná osobnost. Komplikovaná osobnost, přesně tak. Já jsem si ten test vlastně dělal dvakrát, jednou v práci během toho školení a teďka znovu doma v klidu. A vyšlo ti to podobně? Čekal jsem, že to vyjde dost rozdílně, že jsem si předtím říkal, jo, možná jsem byl předtím víc jako ve stresu, protože jsem měl nějaký krátký časový limit na to, ale vlastně mi to vyšlo skoro stejně. Jsi taky vyslal. Předtím mě teda vyšlo víc, že jsem modrej a zelenej a teďka jsem víc zelený a ta modrá tam je méně, takže jsem teda víc zelenáč. Co to znamená tedy? Já vám to můžu přečíst, nejdřív přečtu ty zelený, jo. Takže poslouchejte teda, jaký jsem. Pak si můžeme říct, jestli to sedí nebo ne. Zelení jsou považováni za přátelské lidi. Tak, to nevím teda, jestli já jsem jako vždycky přátelský. Hnedka jsme narazili u první věty. Co myslíš? Jo, ty jsi přátelský, jenom děláš, že ne. Okej. Okay. To je možná v tom ta trošku špetka modré. Pro které je vztah na prvním místě? Doufejme. Jako obecně vztah, to nemusí být partnerský vztah, že jo? Jsou charakterizováni svou společenskostí, kontaktibilitou a vyzařováním sympatií. To teda taky úplně nevím. Ale to kontaktní seš. No, nemám rád fyzický kontakt. To zase mě vyšlo v jazycích lásky, že mám rád fyzický kontakt. No dobře. Mají cit pro lidi, zajímají se o jejich osudy a příběhy. To teda seš ty. Ty jsi největší stalker. Jo, to jo, no. No tak teda. To je pravda. Jsou srdeční a přitahují si sympatie okolního světa. To je pravda, no. No tak vidíš. To mě štve nejvíc na tom, že vždycky všichni se mi ptají, když někam jdu, tak kde je Štěpán? A jak je to s ním? A co? A furt se mají o tebe, a ne vůbec o mě. Ty mi zase bereš kamarády. No, ale jako neděje se to, že by se někdo ptal ve tvým okolí na mě. Jak, oh, máme konečně klid. To je pravda, no. Rodina se ptá, ale kamarádi ne, ale jo, ptají se taky, ta úzká skupinka, ano. Jasně, aby to teď nebolelo moc, ale přesně. Stejně to bolí. Ve vztahu k lidem preferují přímý kontakt a sdílení prožitku, to je pravda, já nesnáším si vypisování, telefonování a takovéhle věci, takže to jo. Rádi se druhých dotýkají, to je ta tělesná je ta stránka, ale to jako není, to já jsem říkal, že já nesnáším se dotýkat druhých lidí, cizích lidí to jo, no. A nesnáším takový to objímání, pusinkování a tak, takže já se rád dotýkám jenom tady Romči. Dobře. Na což je potřeba si dát pozor při jednání s jiným typem člověka. Ne každému je příjemný tak těsný tělesný kontakt a narušení osobní zóny. Tak tady jako asi úplně ne. V tom se mi spíš odráží ta moje modrá osobnost. Ty jsou takový odměřený zase. Dominantní je u nich kmenový mozek pračlověka. Co to je? Tak to je přesný. Já jsem si tenhle ten papír nečetl, takže... pračlověk. Tak to sedí.
využívající zkušenosti, jak společně s druhými přežít, kooperovat, domluvit se, aplikovat minulou zkušenost. Proto rádi komunikují a povídají si, sdělují životní příběhy a přitom vznikne obchod. Jsou to stmelovači kolektivu, jsou trpěliví a dotahovači úkolů. No to nevím. Pracuje se jim dobře v příjemné atmosféře, kdy jsou obklopeni věcmi, ke kterým mají vztah. To víš, že jo, oblíbený hrníček, fotky rodiny a tak. Já to úplně, ne, můj stůl čistě bílej. Neumí říkat ne, čehož mohou druzí zneužívat, to je pravda. To ne, teda. Ty umí říct hodně ne. Romča toho zneužívá. Jsou spíše konzervativní, to já jsem, zakládají si na tradicích a... Štěpa v kroji. Zakládají si na tradicích a zažitých vyzkoušených věcech. Jednají na základě zkušeností, nemají rádi experimenty, rozhodují se na základě intuice a často vytvářejí vzdušné zámky. Chtějí mít prostředí okolo sebe hezké, květiny, fotografie. Taky ne, to jsi spíš ty. A mít příjemnou atmosféru. Mě to budeš přisuzovat teď nějakého domorodce. Ale pozor, pozor, tady je ještě na konci poznámka. Velmi často se s takovým typem osobnosti setkáváme v kreativních profesích a službách. Mm-hmm. A já pracuju v marketingové agentuře, kde mám na starosti grafický tým, takže kreativita. To sedí. Zajímá, co tam teda kroužkovalo za slova. Podle mě co jako tady je něco jako rozkošný, že jo? Ano, rozkošný a takovéhle věci tam určitě kroužkovalo. Ne, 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 vůbec. Jo, jo, jo. No prostě, no, abychom to nějak jako se sumírovali do sebe, tak ta, jak jsme říkali, ta zelená osobnost, tak je právě jako víc klidná, empatická, jsou výborní posluchači, což je jako pravda, že ty docela v sobě máš, nebo musíš. Dobře, tobě to ale trošku ještě tam haproje i s tou další teda, že jo? Jo, jo. Já tady jenom koukám na ty slovíčka, jo. Tak já jsem tady zaškrtl, co je tak jako zajímavý, suchý humor. Ano, to jsem čekal, že budeš mít, no. A huhlal. Já si furt asi stěžuju. Ty jsi máš i přeškrtaný. Jo, tady jsem si nebyl jistý, jestli jsem skeptik nebo pomalý, pak jsem se rozhodl, že jsem spíš pomalý. Když tam přeškrtáváš věci. Jo, no. Aha, nerozhodný, to tady mám taky zaškrtlý. Dobrá, tak a pak jsem teda ještě, jako sekundární mám teda tu modrou část, takže můžem přečíst ještě modrou osobnost. Takže modří jsou perfekcionisté, mají sklon k preciznosti, jsou vedeni racionalitou velkého mozku. Velký mozek, tak ano. Možná teď neandrtálský mozek dohromady s velkým mozkem. Se rovnává teda neokortextu. Neokortexu, to je část mozku. Neokortexu, to je část mozku tedy. Zodpovědného za racionální myšlení. Takže spíš jako racionálně přemýšlí. Ano. Věcnost a racionálnost, rozhodování je u nich na prvním místě, což teda ty si vyvracela zase. A emocím dávají naopak velmi malý prostor. To je pravda, ty emoce nemáš. Mohou být odtažitý, ano, chladní, či rezervovaný. Rezervovaný seš jistě. Ano. Drží si bezpečný odstup a ano, tady, tak ono se to fakt vyrovnává. A důvěru si získají až po bližším poznání. Dávají hůře znát své pocity, souhlasím. Mohou působit chladně, působí chladně, ale dobře. Až arogantně mohou teda působit, ano. Ano. Ale jejich city jsou hluboké. Ano, to jsou velmi hluboké. No, to teda nevidíme, ale můžeme tak jako... Ale jenom tam je to tam v tom srdíčku. Můžeme tušit. Mm-hmm. Modří velmi rádi studují návody. To je teda přesný, ale. Člověk s dominantní červenou, naopak, návody rád nemá. Takže pak, když se kombinují, že jo? To seš ty jedna, že jo, ten červeňák. Jo. Nemáš rád návody. Mají problém při prodávání ruky, jsou spíše plaší. Máš problém? S podáváním ruky? Ne, ale to mi nevadí, ale to objímání mě vadí a pusinkování. Chápu.
No. Já to taky nemám problém s podávání ruky. Protože já tam mám cítit toho modrýho taky, jak si pamatujete. Takže rovnou čteme i mě. Jo. Jo, jo. Neumí se rozhodnout bez dat. To je ta nerozhodnost. Mm-hmm. Podle mě to je ale normální. Jako. Já taky potřebuji prostě nejdřív to zanalizovat. No tak ty jseš modrý. Dneska mi paní nabídla v kavárně, jsem chtěl kapučíno a ona se mi zeptala, jestli chci normální kapučíno, anebo jestli ho chci s ledem jako studený. Mm-hmm. A ty nic, ty jsi potřeboval zanalizovat. Já jsem potřeboval. Za prvý to nejdřív vědět před tím samozřejmě, zanalyzovat teda, ano. Ale já jsem nechtěl další výběr prostě. To jsem mohl mít před tím, to jsem ten výběr měl, já jsem to zanalyzoval a dal jsem si to a ten ona na mě, nechcete i let? No úplně mě vyvedla z míry. A proto teda těm osobnostem trvá dlouho teda to rozhodování, protože se potřebuji nejdřív zanalyzovat a pořádně to naplánovat. Přesně. Chtějí najít souvislosti a řád, jo, zasedí. Chtějí přijít věcem na kloub. To jo, no, to vždycky řešíš hrozný, mě jo, hrozný detaily blbosti. A... Ano. Hmm. Nepřemýšlí tak nad tím, co bylo, co je, ale spíš nad tím, co bude. Co je možné a nemožné. Tady jsme nějaký, to jo, taky věřte, nevěřte. To jo. Rádi si nechávají odstup od věcí i druhých lidí. To sedí ale spíš tobě. To sedí spíš od těch lidí. Ale taky jo, jo, ale to jsem si chtěl až v dospělosti, že je dobrý se nechávat opravdu odstup. Pro mě to je hodně jakoby výhodný teda. Mm-hmm. Kladou důraz na fakta, ano, kvalitu a intelektuální zpracování reality. Ano, to je pravda. Často se zdají být neemocionální a nechtějí být v kontaktu s druhými lidmi. Možná sedí na oba. Ano. Jejich největší strachem je, že budou kritizováni nebo že se špatně rozhodnou. Tak to mám úplně 100% tohle. Já mám teda hodně v tomhle jako velký strach. Aby se mohli pustit efektivně do úkolů, je třeba jim zadat úkol tak, aby měli přesné zadání, termíny a cíle. To velmi potřebuju a dělá mi to velký problémy v práci, když mám nějakého chaotika, třeba nadřízenýho. To je pak jako velký problém. Já když zadávám věci, tak taky jasně, rázně, prostě všechno jasně sedí. Takový nacistický styl. A pak to ale funguje. Funguje. Teď, kde se teda s těmahle lidma setkáváme. Pracovně. Ano. A to teda velmi často bývá ve vývoji, finančním sektoru a v IT. Tak logicky, jsou analytici, že jo? Mohl jsi být ajťák, nebo mohli jsme být ajťáci. Jo, tak já jsem měl bývalýho ajťáka a dost jsme se rozuměli. Tak... No, tak vidíš. Chápu. No a pak já jsem teda ještě v kombinaci s červeným, úplně vyrovnaně. No ty jsi i ten, že jo, skoro žlutej, takže... A skoro žlutej. No, to je... Ty jsi všechno prostě. Dobře. Červený typ osobnosti je obecně označovaný jako dominantní, energický a aktivní. Většinou mají silný stisk ruky. Podej mi ruku. Nedávám ti levou asi, ne? Tak... Takhle. Ano, úplně červená ruka. Červená ruka. Ty jsi dominantní. Ne, domina. Jsou to lidé, kteří se rozhodují velmi rychle a pocitově, to je pravda. Ale jak může být teda analytický? No, protože z každého si vezmeš něco, že jo? Já se rozhodu rychle, jo. Mně přijde, že v některých věcech... V některých, jo, no. Jo, a když to hnedka... Hlavně to jdeš hnedka udělat. No, to dělám, no. Jo? To ano, to sedí. No. Rozhodují velmi rychle a pocitově. Co na srdci, to na jazyku. Potřebují, aby byly věci hned a podle jejich požadavků. Často argumentují tím, že nemají čas. To ty neděláš. Že nemám čas? Mm-hmm. Co to je za blbost? Jsou vysoce výkonově orientovaní, to je pravda. Podstupují riziko a experimentují. To ty ne, teda. Jako já jdu do jistoty, no. Ty jdeš do jistoty, ano. Ale jako jsem takový odvážný. Co jako bereš za odvážný, že si vezmeš ráno bílé ponožky místo černých? Když jsem si dělal test Harry Pottera, tak jsem byl Nebelvír. A já jsem byl Zmiozel, protože jsem zelený. Přesně. Jsou soutěživí, to ty seš, to s tebou hrát nějakou deskovku, to je něco, hlavně když prohraješ. Dokážou ostatní strhnout. Dominantní jsou pro ně emoce vycházející z mezimozku. Z nějakého mozku ti tady jde. Mozku. Aspoň nemáš ten, že jo, pračlověčí mozek, jako já. Těmi je vedeno jejich chování a ovlivňováno jednání, že racionalita následuje až po rozhodnutí, založeném na citech a emocích.
Já to chápu, já jsem jako hodně kombinace podle mě mých rodičů. Protože můj táta je podle mě jako určitě cholerik, ten červená. A mamka bude ta modrá, no. Já si myslím, že jsem hodně Mamka z nich nasál, ale ona bude i zelená. zelená Hodně, hodně určitě. bude zelená, no. Proto my si u vínka rozumíme s mamkou. Ano, přesně. Mají obavu ze selhání a vyhledávají náročné fyzické aktivity. Romy. Náročné fyzické aktivity. Co tím je asi myšleno? Jsou soutěživí, to byl ten můj suchý humor. Kdybyste to nepoznali. Jsou soutěživí a jsou rádi středem pozornosti. V jejich kanceláři najdete vystavené poháry, ocenění a medaile. Tak Romču, jaké medaile a ocenění máš v práci na stole? Vám prpálu, jediný. Mají většinou přirozenou autoritu, jsou netrpěliví a impulzivní, vyžadují schválení jejich schopností od druhých, jsou rádi středem pozornosti, mohou být sobečtí. Já to Nehezké. nemusíš noc na mě sedět, A já jsem nejsou tak kombinace. dobrými týmovými hráči. To je pravda. Ale jako umím být dobrý týmový hráč, já se na to soustředím. Jenom ale když vyhráváš v tom týmu. Když to je ten výherní tým. Přesně, jak bych se choval v Survivoru, to jo, možná všichni bych tam nadával, kdyby to prohrávali. Jo, když by ten tým vyhrával, tak by si za to mohl ty. Ty ten tým vede No a když by jasně. ten tým prohrával, tak bys dělal, že s tím týmem nemáš nic společného. No jasně. Tak jo. A velmi často se s takovým typem osobnosti setkáme v profesí, kde je potřeba se rychle rozhodovat a orientovat na cíl a výkon. No to mám, no. Tak dělám v médiích. Tak si tady jenom tak pro informovanost řekneme žlutí. A já mám teda jako dost, nemám od babudy míň k těm žlutým, Ano. takže skoro jsem žlutý. Žlutí jsou optimisté. Tadadá. Tadadá. Život si užívají a vytváří kolem sebe zábavné klima. Jsou rádi středem pozornosti. Bývají společenští, extrovertní, kamarádští. Kam přijdou, tam jich je plno. Takový lidi nemám rád. Ještě, že to máš až na třetím místě. Dělají velmi dobrý první dojem a jsou dobří řečníci. Co dělají, tak dělají s entuziasmem. Věci příliš neplánují a přijímají, co přijde bez strachování se. Neberou věci moc vážně, dokáží vidět svět s humorem a optimisticky. Nejvíce je děsí odmítnutí. Jako sedí to na mě trošku. Tebe sedí všechno, právě, jak jsi takhle rozkročený mezi všechny strany. Nebo to je jak horoskop. Jo. Bývají velmi loajální a výborní týmoví hráči. Zítra jdeme na volejbal, tak se uvidí, jaký budeš týmový hráč. Ano, to bude tak, jak jsi říkal před chvílí. Když budeme prohrávat, můj tým to není. Jsou významně orientováni na rodinu a milují zvířata. To tak sedí. Uvědomují si hodnoty přírody, milují outdoor a extrémní sporty. Nemají rádi knoflíky. To je tak. Konflikty. To je hodně konkrétní, jsem si říkal. To je hodně konkrétní. Ano, takže konflikty. Nemají rádi konflikty. To je taky pravda teda, nemám rád vůbec konflikty, ale kdo jo zase. A jsou více zběhlí v usmiřování a uklidňování situace. A to je možná kvůli tomu, že jsem prostřední dítě. To jsem tak musel vždycky dělat, že jo. Žlutý typ osobnosti je kreativní, expresivní, intuitivní. Nemají rádi falešné lidi a rádi pomáhají druhým. Například jako dobrovolníci. Ty jsi prostě všechno. Ano. A všechno se to vlastně i zároveň vylučuje. No proto si vždycky, když jsem třeba přišel, když jsem dělal v charitě, tak taky na mě všichni úplně koukali skrz prsty, že jsem přišel z médií, že jo? Protože jasně červený. A na mě koukali a tady nepatříš. A pak jsme s nima, jsem se s nima chvilku povídal a najednou, jo, vlastně chápem, proč jsi tady. Jo. Prostě je to tak. Život není černobílý, je barevný. Ano, ve čtyřech barvách. Přesně tak. My vám teda do popisku dáme odkaz na tenhle ten test i s těma vysvětlivkama, abyste si to všechno hezky mohli projít a pročíst. Ale jak jsem říkal, úplně bych to nebral až tak vážně, protože po každý ten test můžete vyplnit trošku jinak, můžete se v tu chvíli cítit trošku jinak. A všechno to je mnohem víc jakoby komplikovanější, než takhle zjednodušeně prostě na papíře ve čtyřech barvách. Přesně Život je komplikovaný. tak. Dejte nám do komentářů vidět, jaká barva jste.
A jak jste s ním spokojený? A důležité je u tohoto testu vlastně vědět, jaké ty barvy mají ostatní třeba v té skupince, jo, nebo třeba partneři, tak jakou barvu má ten partner. Protože pak si opravdu můžete takhle pročíst vlastně ty vlastnosti a tím vlastně můžete přizpůsobit i tu komunikaci, jak s tím člověkem komunikujete, protože opravdu každý to může vnímat ten svět jinak. Takže jenom to taky doporučuju, zjistit si i to, jaké barvy mají ostatní. Ano, buďme tolerantní k sobě a vnímejme se. My jsme rádi, že jste nás doposlechli anebo dokoukali až do konce. Budeme rádi, když dáte odběr, zanecháte like a dáte nám ten komentář, jaký jste osobnosti, jaká barva vám vyšla. A my se na vás budeme těšit zase příště. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.